Bismillahirrahmanirrahim. Co se týče dospělosti dívky, tak jedním ze znaků je to, že dostane menstruaci. Ale tahle menstruace nemusí být pravidelná. Stačí, když ji dostane v určitém věku, ve kterém je to možno dostat menstruaci, a je to považováno skutečně za menstruaci, je to bráno jako menstruace, která je jako skutečná, tak je považována vlastně za dospělou, respektive za tu, která je takzvaně mukellefovatá, je pověřená tím, aby se začala pravidelně modlit. A to platí i v případě, že potom se jí ta menstruace přeruší, dejme tomu, na několik měsíců. Proč? Protože učenci a ani vlastně v našich článkách víry, to znamená v hadísech, není nikde řečeno, že musí se vlastně tenhle menzes systematicky opakovat. Ne, jakmile ho skutečně ta žena dostane, ta dívka, tak a je to považováno za menzes ve věku, kdy tu může dostat menzes, tak je považována za mukellefovatou, pověřenou, aby pravidelně uctívala Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fíkunne.